Právě jsme skončili kurz prezentačních dovedností v DTOC Řet a s účastníky jsme dali dohromady jakousi esenci, jo, za celý den nějaké know-how, jak na prezentační dovednosti. Klíčová je příprava, kdy je důležité se soustředit na cíle, na nějaké body, fakta, aby to bylo něčím zábavné a přistupovat k tomu s nějakým přátelským nastavením. Je dobré si připravit materiály, aby tam bylo mum němo, co musím, co bych měl a co mohu, když zbyde čas. Potom další fáze, jak prezentovat, co zaujalo účastníky, tak je třikrát ř. Řekni, co řekneš, řekni to a řekni, co jsi řekl. Vyzkoušeli si to v praxi. Pro pozitivní emoce je důležité zaujmout na začátku, udržet pozornost a jakési zhrnutí na závěr, souvisí s mou měno a jak se stresem, soustředit se na cíl a odpoutat se od vlivu. To je to nejjednodušší, co se dá říct o prezentačních dovednostech. Je to teorie. Pokud si to chcete vyzkoušet v praxi, přijďte na nějaký další seminář.